What's up, víte u dalšího videa. Dneska tady máme YouTuber's Life. Minule se nám podařilo vydělat strašně moc peněz z jednoho videa a naše minulý video vydělalo $418, teď máme další. No a myslím si, že by Maxim měl natočit další video, že až nám natočí 5 videí, náš spolupracovník, tak nám to odemkne ten důležitý úkol, což jste mi psali, a tím pádem bychom se mohli posunout zase dál. Takže pojďme, Maxi, natočíš video. Protože stejně než se tady to zpracuje, tak to bude dobrý. Tohle má 100% skvělý hodnocení. Natoč gameplay. Rovnou ho zandej. Cool Bandicoot gameplay. Psali jste mi, že nemám používat omnidirektionální, protože tam je minus 3 zvuku. Děkuji moc, nevšiml jsem si toho. Takže dáme mono, protože tam máme 3 zvuky. Což mono by mělo být horší, jak bio, ale nevím. Někdo z vás by to psal, vyzkoušíme to. Necháme tam bio, protože to je uprostřed. Tady máme popový filtr, tohle všechno máme v pohodě, jsme najezený, jo, máme dost. Máme dost všeho. Počkat, vlastně nás to nezajímá. My nemusíme dělat nic teď, my musíme jenom spát. V tuhle chvíli máme málo peněz. To je v pohodě, co je za den? Je prvního, no tak to je v klidu. Což znamená, že nám odešla výplata a všechny tyhle věci. A jsme v pohodě. Pojďme si dát nové věci. Dlouhý komentář. Ok, tam je spoustu scénáře a dobrý zvuk. Obyč kritika, technický komentář, vážné přivítání. Dáme technický komentář. To je za hodně, hodně bodů tyhle ty věci. Můžeme tady už něco otevírat? Jo, můžeme. Obyčejné. Skákačka, závodění, sporty, sandbox dostanou 10% více lajků. To je nice. Nemůžeme se naučit něco jako novýho. Hvězda. Dostaneš 6% více odběratelů ve společných videích. Co tady? Recenze. OK, to bychom mohli zkusit. Je to nový formát, takže proč ne? Proč ne? Co budeme moct dělat? Unboxing. Jasný. Dobrá, takže budeme moct, to si odevřeme asi příště. Nebo můžeme rovnou. My můžeme rovnou. Chceme unboxing? Jo, chceme unboxing. Teď můžeme dělat unboxing. Takže až si budeme kupovat druhý počítač, tak rovnou uděláme asi unboxing nebo něco, co tady. Přátelé z vývojáři, buď první, kdo bude hrát hru díky exkluzivním nabídkám přímo od jejich vývojářů. Yes! To si myslím, že je ta cesta, kterou chceme. A tady sleva na konzolá videohry, to nás asi tolik nezajímá, jestli to je 10%, peněz máme dost. Dobrá, to jsme si vylepšili. Pozdrav s inspirací, vypadá jako ta cesta, kterou si chceme vzít. Kolik máme těch nových karet? Nyan Cat, ale dostaneme za to copyright strike, zkusíme to někdy? Ne, to by nám mohli smazat kanál. Ale ne, zkusíme to. Chci zkusit, co udělá Nyan Cat do videa. Co to schválně udělá? Dostaneme copyright strike? To jo. Trollovací kritika. To je ten shit, na to budeme potřebovat hodně, hodně energetických bodů. Hudební intro, to je zelený, což znamená, že za to budeme mít víc bodů. Přidat scénu z oblíbeného filmu. Copyright strike. Ajajajajaj. Vtipné přivítání. Dáme to vtipné přivítání. To už máme jako fakt vysoký karty. Naštvaný výkřik. To kolik toho je? Kolik toho je těch karet? Outro s logem. To vypadá taky dobře. Proč to prostě nemůžu odklikat hned? Já jsem vás udělal strašně moc levelů a nedával jsem si to. Obyč kritika. Chcem obyč kritiku. Kolik těch karet je? Intro s efektami. Já je prostě všechno musím odklikat, aby se mi... A konečně. Dobrý. Poslední. Tak. Bum. Teď jsme si otevřeli všechny. Ještě ne? Teď. Dobrá. A můžeme si je nastavit jako... Který jsou aktivní. Intro 4 ze 4. To můžeme zlepšit, protože tam máme jenom ty basic modrý. Přechodový jsou oranžový, střed jsou... Aha, jasně, to jsou finální, střed, přechod a intro. OK, pojďme si dát lepší intro karty. Vtipné přivítání za 13. OK, zkusíme to. Pojďme si je všechny odklikat. Tuhle kartu nemůžeš deaktivovat, máš vybraný minimální počet. OK, jasný. Dáme vtipné přivítání. Pozdrav s inspirací, zamávat a intro s logem. Dáme intro s efektami, to nás bude stát už hodně energie.
Ale Max to zvládne. Max to zvládne. Přechod karty. Dáme si tam lepší karty. Dáme tam copyright. Hele, dáme si tam Nine Cat, zkusíme to. Dáme tam sarkastický a filozofický. Dlouhý komentář. Naštvaný komentář. No a to asi všechno. Vážný tam můžeme dát. Nezábavný tam nebudeme dát, dáme vážný. Ale to nebudeme mít žádný zábavný. Dlouhý komentář. OK, dobrý. To bychom měli, více jich tam už nevejde. Co dál? Střed, ukradené video. Wow, trolovací kritika. Vtipná kritika je dobrá karta, to se mi líbí. Vtipná kritika. Slavnostní výkřik tam dáme. Šťastné překvapení, zpívající komentář. Nevím, naštvaná technický komentář můžeme dát. A obyčejnou kritiku. Asi jo, dáme obyčejnou kritiku. A finální karty. Takže outro s logem. Polibek na rozloučenou. OK. Finální titulky, obraz do černa. Hudební outro podle mě bude dobrý. A co dáme místo toho? Polibek na rozloučenou. Dobrá, teď jsme nakonfigurovali karty, takže Maxim bude moct udělat trošičku víc hardcore video. Tady se nám odčekne další video hned jako videa, tady to nám vydělá dost peněz. No a jsme dobrý, jsme v pohodě. Co tady máme za další úkoly? Krok po kroku. Hraj první hru déle, než natočíš průvodce hrou. Pokud to tak neuděláš, tví fanoušci to poznají. Jo, natočit návod. Počkat, návod? Moment, jak jako návod? Já nemám otevřený návod. Já jsem si neodemčel návod, sorry kámo, to jsem měl říct dřív. A já bych ho odemknul, ale kde je návod? Návod je tady. OK, vyžaduje závislý. Potřebuji mít závislost na nějaký hře. OK, to je asi úkol, který nám ještě chvíli vydrží. A musíme si udělat nový přátel a za to budeme mít body. Dobrá. Pokud neuděláš nic, aby si zlepšil náš vztah, tak skončí. OK, sorry, jdeme si psát, tím aspoň splníme další úkol. Doufejme, že nám napíše i Morgan, nebo něco takového. Cool Bandicoot. Počkat, to dělal si to video, nebo co se s ním stalo? Teď ani nevyšlo, ne? Neměl bys mi napsat, nebo tak? Počkat, já se jdu vyspat. Co je? Už se ho dodělal, jasný. 2104 za video. Myslím si, že tady máme další banger. Tohle z toho bude to úspěšný video, který my chceme. Ano. Pojď, publikuj to, rovnou to tam. Možná získáš e-mail od YouTube. Poslední video nejspíše porušilo podmínky pro používání a možná nebude monetizované. Mě to nezajímá. Oh yes! Tvoji odběratelé milují, když seš real. Takže získal jsem nový followery. Nice, takhle se dělá ten biznis. Maxi, pracuješ na tom, nebo už to je hotový? Mohl by se natočit rovnou další video. Nemusíme ho publikovat hned, že jo? Ale natoč to video a použij tam ty lepší karty. Já doufám, že je používáš. Rovnou dej ještě jeden gameplay a pak dáš recenzi. To by totiž mohlo být dobrý. Mě ty videa teď sypem, jak na běžícím páse. Zkusíme dát teď, necháme mono. Zkusíme dát teď mono, protože to přidá jakoby zvuk a uvidíme, co se stane. Nechci si psát, OK, můžeme si psát, naše video se zpracovává. Aha, nemůžeme si psát, promiň, já totiž nemám telefon, na kterém bychom si mohli psát, nebo tak. Dobrý. Morgan mě nezhejtoval. To je dobrý, Maxi mi to pochválil, to jsem rád. Maxi mi to pochválil, takže s Morganem už nejsme tak špatně. Jsme tak špatně, ale já nevím proč. Divný. Pojďme nakupovat. Zkusíme koupit něco nového. Můžeme si koupit nějaké oblečení nebo něco, když už máme hodně peněz, tak aby jsme nebyli furt stejně oblečený. A chceme vypadat trošku cool, ne? A trošku šik. Co bychom si mohli oblíct? Oblečení pro kuchaře, hrdinský oblek. Wow, tady je spoustu super věcí. Smoking, já nevím, jestli by se měli utrácet za smoking. Jo, myslím si, že jo. Myslím si, že můžeme utrácet za smoking. Kalhoty. Chceme něco klasy, aby jsme to mohli mít jakože černé, obyčejné. Jaký byl ten smoking? Počítá se to jako formální? Počítá, takže potřebujeme formální kalhoty. Kostým. To není ono.
formální černé kalhoty, co si koupíme. A koupíme si ještě formální boty, které jsou formální. Formální jsou třeba tyhle. Jaha, ty máme, dobrý. Brýle, aviátor sluneční brýle, kostým. Clownovi 3D brýle. Brýle pro muž, jsou tady nějaké formální brýle, aby jsme to jsou naše brýle, tyhle si chceme, musíme vypadat jako, prostě, musíme vypadat jako, že máme fakt hodně peněz, takže musíme mít brýle. Náhrdelník pro muž s dolarama. OK. Můžeme natočit unboxing na oblečení, který nám přijde, stane se z nás tím pádem blogerka nebo něco takového. To je věc, která by mě zajímala. To je věc, která by mě reálně zajímala. Proč to ještě nepřišlo? Kde moje oblečení? Neříkej, že mi to přijde jako rovnou do toho. To by mě zklamalo, jestli mi to teda nepřijde jako balíček a rovnou to tu budu mít. Aha, já to tu rovnou budu mít. Tak nic, nevadí, aspoň na ty party budeme moct chodit jakože formálně oblečený. Aha, já jsem měl už formální oblečení, jenom jsem nikam nechodil formálně. To dává smysl. Dává si černý tričko, aby jsme víc zvýraznili naši osobnost. Maxim už dodělal to video, ale ještě asi vydávat nebudem, ne? Protože nám tohle vydělává zatím dost peněz. To už bude čtvrtý, takže když v tomhle díle natočíme ještě jedno video, což bude asi ta recenze, tak bude mít splněný hlavní žlutý úkol. Chtěl jsem tě pozvat do kina dnes večer, nechci nic říkat, ale slyšel jsem, že je ten film skvělý. Jdeš? Jo! Pojďme se obléci formálně, máme nové nakoupené oblečení, takže můžeme být fakt jakože fly. Je tohle formální? Není? Ty kalhoty jsou z toho formální? Tyhle? Boty mám, brýle, to jsou moje swaggerský. Vzhledem k tomu, že to je v noci, tak si vezmeme otevřený čiríčočky nebo tyhle. Ne, vezmeme si tyhle, protože prostě musíme být cool. Jo, nevzal jsem si formální boty. Tak nic, ale aspoň jsme cool. Teď máme tu image té slavné osobnosti. Tady je všude ten plebs. Ale zelený vlasy, s tebou se skámošíme se, jo? Mluvit o Arourovi, o tom se chtějí bavit všichni. Jasně, to funguje, funguje to vždycky. Arouovi. Fakt nevím, kde je Arou. To je asi úplně jedno. Každopádně podíváme se na jeho profil a pobavíme se o jachtě, protože o jachtě se chtějí bavit všichni. Nabitý penězmi, ale neumí editovat a neumí vlastně nic. Ale má zelený vlasy, takže se s ním můžeme kámošit jenom protože je prostě cool. Nebo tak. Skámošíme se úplně fakt jako dobře. No a pak se můžeme jít vyfotit, podívat se na film a jít domů, protože mezi tím se nám vydělávají penízky. Blbý je, že nemáme žádnou aplikaci na telefon, protože tady nevidíme, když jsme mimo, kolik lidí sledovalo to video, což je celkem blbý. Ale tak nedá se nic dělat, že jo? Mluvit o penězích, ještě jednou se pobavíme. Dobrý, jsme kámoši, uvidíme se později, měj se krásně, já už musím jít. Jdu se vyfotit protisk. Tady je Morgan! Morgane! Já se s tou chci pobavit. Chvíli se zapouzujem. Můžeš odejít, díky, že jsi přišel. Kde jsi, Morgane? Morgane, kámo, já nechci, aby jsme se hejtovali. Nikdy mě nenavštívil. Aha, jak to, že tady mě nehejtuje? What the fuck? Mluvit o penězích? Má rád Morgan peníze, nebo ne? Jo, dobrý, má dost peněz na koupy vesmírného sídla, ale chtěl se mnou bydlet. Wow. Dobrý, už jsme v pohodě a můžeme jít na film. Můžeme se jít kouknout na film. Znova pozvat protisk nemůžeme, takže se nedá nic dělat a prostě vstoupíme do haly a půjdeme se koukat na film. Klasika. Jsem vlezem a rovnou nás to nezajímá, sedneme si tady. Mně se líbí, jak vždycky chtějí chytit to místo, ale vždycky tady je strašně moc těch míst. Dobrý, to je vše, odcházím. Stačily mi 3 vteřiny z toho filmu, víc mě nezajímají. Sorry. Dobrý, takže udělali jsme si nové přátele, dostali jsme tenhle úkol, tady to video nám vydělalo $346, když vydáme tohle, tak budeme mít další, no a už nemáme s Morganem. Jak to, že tady se nám s Morganem furt ukazuje špatný vztah, já to nechápu. To je nějaký divný, je to nějaký zabugovaný. You're fucking idiot. No, zatím nám to vydělalo ještě méně, než bychom chtěli, to má 338 000 zhlédnutí. Bože! Tak dobrý.
To je tak dobrý. Vydáme to už rovnou, já nevím, jestli tím nezabijeme to video. Nevím, jak to funguje, prostě to zkusíme vydat. Máme stejně nový score, nový rekord. Pojďme to vydat. Podle mě to půjde. Pojď to publikovat. Normálně stejně, než to nahraje. Já prostě musím ještě zrenderovat a nahrát. No tak to je akorát. To je akorát. No a mezi tím, Maxi, když máš tolik času, tak můžeš jít udělat recenzi, dokud tohle ta hra běží. Pořád má 100% trending. Takže pojď si vzít popový filtr, bio, pokračovat a můžeš rovnou, ne, to jsem nechtěl dělat já. Ne, já to video nechci dělat. Já to video nechci dělat. A já jsem chtěl, aby to udělal Maxim. Tak já si dám burger a jdu kontrolovat, jak mi nový video vydělává penízky, protože od toho tě tu mám. $100. Myslím si, že tohle bude úspěšný. Měli jsme skóre hrozně, ale hrozně vysoký. A já se pomalu v této hře začínám nudit, když tady máme jeden komp. Chtěl by to rozjet něco dalšího, nějaký další kanál nebo něco. Něco takového, protože máme hrozně málo aktivit. Je to hrozně opakující se. Podle mě, když teď udělá tohleto video, tak už nám skočí ta možnost koupit druhou sestavu. Správně jste mi napsali komentář, že se to tady nahoře dá zrychlit. Díky moc, zachránili jste mě a ušetřili jste mi spoustu času. Maxim to má hotový. Kaž to, jaký je skóre. 2800. Myslím si, že to chceme vydat. Můžu to ještě na chvíli stopnout, než to vydám? Nebo to nejde? Ne, teď už mi nezbývá nic jiného, než to publikovat. OK. OK. Možná tím zabiju to video předtím. Ale myslím si, že ne. Že to nespadne snad díky tomu, ne? Když to vydělá aspoň $300, tak to je dost silný profit, takže. A můžeme mít obě dvě videa najednou, takže někdo zvoní na zvonek. Zdravím, já jsem z elektrárny, mám vám tu něco změnit, můžu dnes? Ano, pojďte. Pracovník z energetické společnosti jeden kus vyměnil a naúčtoval ti $100. Wow. Wow, takový poděl. Natáčení na stejném počítači jako můj spolupracovník nebylo to nejúspěšnější rozhodnutí. Rozhodl jsem se, že koupení nového počítače je lepší volba. Je to tak, brácho. A reklamní návrh od Nikosoft, OK. Dobrý den, man. Jménem naší společnosti Nikosoft. Viděli jsme tvá videa, chtěl bychom, aby si pro nás natočil recenzi na video z nejnovější hry Elderly Desert pro Nikosoft ZBox 360. Za pár hodin obdržíte hru. Co si o tom myslíte? $380, sip to na mě, brácho. Sip to na mě. Máme Nikosoft 360? To je ta správná otázka. O, stopni to. Ať můžeme, ukaž to, otevřít. Můžeme ji rovnou natočit, že bys to natočil. Takhle, Maxim, že by to natočil, promiň. Natočit video. Má to fakt špatný recenze. Nebo jakože vůbec to netrenduje. Ale pojďme to zkusit, budeme za to mít peníze. $300, takže jen to natoč. Je to natočit, Maxime. Já mezi tím nakoupím nový počítač, aby jsme měli dva setupy, protože to je to, co chceme. To je to, co chceme, tady budeme mít druhou sestavu. Takže, no to mám udělat takhle. Jo, základní počítač 500. Skvěle, měl jsem připravený počítač na natáčení videí. Nebyl to nějaký úžasný kousek, ale mohl jsem ho vylepšit později. Od této doby jsem musel vybrat počítač, na kterém video natočím. Nádhera. Dobrý, máme dva počítače, jeden je nahoře, druhý je dole, takže Maxi může dole pracovat, mezi tím, co my budeme na Facebooku. Protože to je to, co jako youtuberi děláte, nemáte žádnou práci, nemáte co na práci, nemáte jak pracovat, nic se vám nechce dělat a vůbec nic neděláte a ten, co za vás stříhá videa, dělá úplně všechno. It's good! Ne, takhle to nefunguje. Fakt. Jdeme si psát s Alexis. To je naše momentální práce. Stejně jako v reálu. Musíme si psát s kamarády, kamy a tak. Chápete, protože nechodíte ven, tak musíte používat sociální sítě. Ne? Tak ne. Nevadí. Maxi může v klidu stříhat. My u toho můžeme psát na Facebooku a vylepšovat naše vztahy. Máme spoustu času, dostaneme za to $384. To pak rovnou můžu vylepšit tenhle ten počítač z těch peněz, což je super. A hrozně se mi líbí to řešení toho bytu, že se takhle koukám dolů na něj. To je fakt dobrý.
To bych chtěl mít v reálu. Morgan si chce psát, jasně Morgane, můžeme zlepšit náš vztah, není žádný problém. Tady na to máme ještě 190 hodin, máme na to královský čas, musí si s Morganem zlepšit vztah. Jak to, že tady ho vidím tak špatnej, ale reálně není tak špatnej? You're fucking idiot. Tak co, Maxime, 2106, to je dobrý, myslím si, že to můžeme vydat, pojď to publikovat. Pojď to publikovat, protože můžem. Ne, vrať se zpátky, pojď sem. Já si chci psát s Morganem. Aha, ne, tak jsem unavenej, jdeme spát mezi tím, co Maxim pracuje, budeme mít $300, vyspíme se, vylepšíme počítač a děláme progres, to se mi líbí, že prostě se hejbeme dál a nezůstáváme na jednom místě, skvělý. Má to trošku negativní recenze. Dobrá práce, děkujeme moc, v budoucnu víme, na koho se obrátit. Zdravím, jmenuji se Ramiro a jsem obchodní zástupce pro Nikosov. Doufám, že můžeme počítat se spoluprací do budoucna. Nice! Díky moc, to jsem rád. Jakýže mělo výsledky tady to? Celkem v pohodě. Ukaž tady ty výsledky, komentáře. Čekal jsem něco víc, Maxim. Max udělal to video a zároveň ho zhejtoval. Je tahle recenze skutečná? Vždyť si tu hru ani neskusil. Já jsem měl vlastně si tu hru první zahrát. Já jsem si tu hru měl první zahrát, aby ta recenze byla dobrá. Shit, to jsem trošku podělal. No nic, no. Nevadí, to se stává. S pomocí nového počítače o poschodí výše bude zveřejňování videí mnohem rychlejší. To je pravda. To je pravda. Maxime, jdi natočit nové herní video. My takhle můžeme natočit jako oba dva herní video najednou, asi si myslím. Pojď, dej ten gameplay, dej ho automaticky. Počkej, moment, já to nedávám stříhat jeho, co? Maxime, natoč video. Chci, aby si natočil video. A bude to gameplay. A tady by nemělo být, jo, jenom automatický. V pořádku. Nebudu ty videa dělat sám, ne? Odemknuli se nám nové předměty. Jo, nakoupíme si nějaký dekorace, protože jako youtubeři nemáme vlastně co dělat. Tak můžeme jít nakupovat nesmyslné věci, které nám budou brát peníze. Pojďme se podívat, co tady je. Co je za věci, co si můžeme nakoupit? Co je? To je jako normální, že se to načítá tak dlouho, nebo to je tím, že mám ten pomalej komp? To je joke? To je nějaký joke tohle? To je nějaký joke, nebo co se děje? No nic, máme základní počítač, podíváme se, co můžeme koupit v IKEA. Odpadkový koš, větrák, pomůže mi to reálně v něčem, nebo ne? Musíme si koupit nějakou strašně nepotřebnou blbost. Minecraft figurka. Ok, koupíme si Minecraft figurku. A chceme si koupit I love games. A koupíme si plakát. Yes, to budu možná moc na to natočit ten unboxing, ne? To zkusíme schválně. Já to schválně zkusím, jestli to půjde. Nové cocktail party, to bychom se mohli přidat. Cena vstupenky $40. Ok, pojďme to zkusit. Chci na cocktail party. Můžu natočit unboxing? Nebo ne, jak se točí ten unboxing? Moment. Jak se točí unboxing? Dělej unboxingy na nejlepší hry. Aha, to je jenom na hry, tak nic. Tak jdeme otevírat naše dekorace. Počkat, já si nemůžu vybrat jako kam se to dá a ono se mi to někam dá. Kam se nám dá ten hrneček? Jo, někam, kde to není vůbec vidět. Jsem rád, že tady takový dekorace jsou. Jo, a na tuhle stěnu, tam to taky není vidět. Ale bude to vidět zase ve videích za náma. To je fajn. To je asi v pohodě. No, tady to video je mrtvý, takže ho prostě předejem. Dáme tam tohle, který bude fakt úspěšný, protože to ty lidi prostě baví. Pojďme to publikovat a já jdu mezi tím nakoupit novou hru a půjdeme na něco novýho. Každopádně udělali jsme krásný progres. Koupili jsme si nový počítač, natočili jsme 5 videí, což znamená, že nám to odemklo další věci.
koupili jsme si super oblečení a s tím zároveň i vstupenku na koktejlovou party, kde možná potkáme nějaký zajímavý lidi, ale to už se musíme nechat překvapit až do dalšího dílu. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jeho budu hrozně rád, když dáte like, můžete mi napsat nějaký komentář, no a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau!